druhou pac. Ne pac. Ty jsi pakovna. Sedni. Jessino, sedni. Tak no, ty budeš. Jaucně rafla, potvora je namrňavá. Ta potvora mě rafla. Sedni. Lehni. Stoupni, skoč. Popros. Pomalinku popros. Tak. Lehni. Pac, ne, lehni. Pac. Vypac. A druhou pac. A šikulka dala obě. A ty dostaneš taky. Sedni. Tak no. Máš to tady. Jessenka se tě ještě bojí, víš? Kdo si to dřív chytí? Poproste obě. Maggie. Popros. Hlavně popros. Ještě popros. Ještě popros. Stop. Ještě popros. Ještě popros. Hele, Meginko. Popros. Megiško. Koukej tě prosím, už i Jessenka už sedí. No. Jessenka tak dlouho prosila a ty pak nic nedáš. A nikdo nic.